Povězte něco našim divákům. No. Jedete dneska poslední závod sezóny. Jak se na něj těšíte? No. Jak se... Tak jsem řekl já. Nechlanky. Já se s tím mohu dohodit, ale minut mě předjel, ale já jsem ho nechtěl to chvilinku lišet předběh. Tak a ještě jsem měl kousek tam jet, tak jsem tam dojel a... Tak se soustřeď, jo? Já jdu dolů tě chytat. Když tak zahodím kameru a chytím tě. No, tak se dívej před sebe. Opatrně, nikam nespěchej, i když je to závod. Tak, špičky k sobě. Špičky k sobě. Těžkový. Pojď. Musíš špičky k sobě, nesmíš to tak rozjíždět. Počkej, vydrž. Čekej. Tak, hezky špičky, hezky to brzdí. Nejezdí takhle šusáke. Hezky. Ještě jednu otočku. Tak, gratulujem. Kleháru, zamávej.